Tak ahoj všem, dneska z Offtourové kanceláře a dnešní díl bude o tom, jak si udělat vestavbu do auta, do kufru, co nejlevněji, nejrychleji a své pomocí. Za pomocí čechyček, golden hander, ručiček, protože máme je všichni. A pokud nejste úplný dřevo, tak si to zvládnete udělat podle aspoň našeho návodu sami. Při dnešních cenách totiž, když jsme koukali na internet, tak obyčejná vestavba do Pajera, do kufru, tak našli jsme někde kolem 20 až 30 tisíc a OK, je to profi, ale sorry, 30 tisíc, fakt za to nedám. Takže vítejte u dalšího dílu Offtouru, tentokrát jak na to a vestavba do kufru. Jako první jsme vyměřili prostory kufru a navrhli zároveň velikost vestavby, tak aby nám vše pasovalo jak má. Dali jsme si takový náčrtek, jak 3D, tak 2D plánek, plus rozkreslili všechny budoucí panely, které necháme nařezat. No a takto vypadají hotové nařezané desky připravené k použití. Co vám můžu doporučit při práci se dřevem, tak jsou takovýhle svorky, které zafixují celou tu stranu úhlu, tak aby se vám to nehlo, takže máte vlastně po starostech. Takhle vypadá základ korpusu zástavby. Tak, máme hotový základ zhruba ze 75%, s tím, že máme šuplíky, máme ten case, kterýmu chybí horní část. Ta se tam bude přidělávat naposledy, poněvadž máme v plánu mít na boku kolejničky. Ty kolejničky samozřejmě, kdybyste už tam dali tu vrchní část, tak horko těžko nějak přiděláte dovnitř, jo. Co je důležitý a doporučil bych, tak 100% si vždycky předvrtejte tu díru vepředu, jo. Tak jsme včera koupili lyžiny, rozhodl jsem se, že budu dělat vlastně mechanismus podobný výsuvným lyžinám s takovým tím posuvem, s tím, že jsem koupil tadyhle dvě účka, které budou v sobě. Jedno to bude na šuplíku, druhý bude na stěně boxu. Tak uvidíme, jak to vyjde, ale myslím si, že to bude v pohodě. Jdeme vrtat. Pro začátek asi takhle, pak se to bude potahovat kobercem, takže máme místo pro jídlo, místo pro nářadí. Tady jsme mysleli ještě takhle posuvnou kolejnici, to se taky bude nějakým způsobem ještě zadělávat, tak aby se to líp dalo odsouvat, takže tady bude taková dírka. No a máme to v podstatě skoro hotový.
máme položenou, ale teď je důležité to přitlačit tak, abyste tam neměli žádný bublinky, jo. Tak, teď je potřeba udělat díru pro otvor na prsty, tak aby jsme to mohli vytáhnout. Takže já jsem si vzal k tomu takovýhle nástroj. A v podstatě budeme takhle vrtat, tady je střed toho vrtáku, takže jedna, druhá, třetí díra, takhle se to provrtá. Ono to udělá takový jakoby kraje, můžeme tam zasunout i 3 prsty v podstatě a pohoda. A zhruba takhle by to mělo asi vypadat. Jak vidíte, akorát se tam strčí 3 prsty, což bohatě stačí na to, aby jsme to vytáhli pohodlně, i když to bude naložený a těžký